Davide, tak jaký jsou tvoje pocity bezprostředně po utkání s Boleslaví, které skončilo 0-0? Tak možná před zápasem bychom ten bod i brali, ale po tom průběhu musím říct, že jsme zklamaný, protože ty šance, měli jsme hromadu šancí, já osobně jsem měl dvě tutovky a myslím si, že tohle musíme proměňovat, jestli chceme sbírat bod. Když už si to nakousl, popiš nám ty tvoje situace v prvním poločase, to jsi šel úplně sám, chyba? V prvním poločase jsem šel úplně sám, měl jsem střílet na zadní tyč, ale chtěl jsem vlastně brankáře to udělat a dávat to do prázdní, ale při té klice se mi trošku seknul balon. A pak dobíhající hráč mi to vlastně vytáhl z prázdné brány a dorážku chytil golman. No a druhý poločas jsem dostal od Máry krásný balon, chtěl jsem to dát plackou na zadní tyč, ale zase mi vychytal. Nepřekvapilo tě, jak Mladá Boleslav hrála? Kolik šancí jste si dokázal vytvořit? Tak já vím, že my si ty šance vytvářet umíme, vlastně i s Teplicem, dá se říct, že to bylo to samý. Ale horší je to s tím proměňováním. Boleslav možná byla trošku unavená ještě z toho čtvrtečního zápasu, takže jsme měli ideální podmínky na to jí tady porazit a chybělo k tomu jenom proměnit nějakou tu šanci. Jasný, co změnit do dalších zápasů, aby už jsme nějaký ten gol dali? Já nevím, co změnit. Herní projev myslím, že není špatný, ale nevím, fakt ty šance, nevím, musíme to pilovat v tréninku a doufat, že tam něco padne a pak už to tam bude padat dál. Jasný, hodně štěstí do dalších zápasů. Díky.